Čauky Jdeme hantit nějaký malý holky. mňauky. Yes. Proč jsem na vodítku, kámo? Nech mě, Míšo! To Nech víš za ten mě! trezor! Víš za ten trezor! No, tak tady to už trošku jiný vibe, že jo, než tam ta hra, že jo, to jako vidíš. Já vůbec nevím, kámo. Hele, jsem něco našel. Já prohledávám polštáře, kámo. Kámo, jest, to je dobrá hra, to úplně vidím už. Mám taky 10 coinů. Už mám 19. Jo, já se nemůžu schovat jenom v té místnosti, já musím přímo do nějaký skřínky. Tak to je v prde. Hledaj box, vám, stěžuj si. Ale možná jsem našel ten box. Ne. Díky. No máme fajn box, jak ti to píše vpravo uprostřed. Ne. No a. Ne. Tak já mám najít nějaký box, do ty krat. A čekám, až sem přijde nějaký monstrum, kámo, budem parvat. Čau, kámo. Nelaz tam. O kur, pojď pryč. Já běžím. Já jsem ve skříni, kámo, já jsem ve skříni. Oh. Já už jsem v pohodě. Co tady zhaslo? Já už jsem kompletně červený, kámo. Ty kokos, to je psycho. Tady otoč se, otoč se, otoč se. Kámo. Je to červená, zalez, zalez. Kde, ono to jde sem, ono to jde sem, ono to jde sem. Ono to je u mě. What the dog do? Schovej se. Ale vole, kam že jo, vole? Já jsem p***, jo. Ty jsi dead? No jo. Ty můžeš spechtit? Můžu spechtit, no. Kam zkusil ho tam teď nějak dostat. Já žiju, já fakt žiju. Ahoj. Ahoj. Tady je trezor. Find paper with code. Unlock. No tady je že jo trezor. Aha, tak my musíme, a jo. Takže my jsme se najít... posunuli v těji, let's go. Find the paper. Žiju, hele box. Nemáš klíč nebo něco takovýho? Dolu, kde seš? Kde seš? Tady. Tak kusek zarazí, tady čau. Jo. A kurva, pojď tady. Běží, ne? Já jsem asi dead, kámo. Já jsem dead. Dead. Nech mě, Míšo! Nech mě! Víš za ten trezor! Víš za ten trezor! Ne! Takže dáme panu, já doufám, že se mi tady to video líbilo. Končíme to tradicky na provázku. Pokud máte zájem o další díl, což my bychom samozřejmě byli rádi, a rád bych to natočil, tak dejte like, odběr, no a u dalšího videa tě pero. Skoro novou.